na místech, kde se smí vyvážet, jako je tato přehrada, tak využívám tuto možnost na 100%, protože ta vyvážka má pro mě řadu výhod. Můžu si přesně položit tu sestavu s tou nástrahou na dno, přesně na místo, kam potřebuju. Můžu si vyťukat perfektně třeba tvrdý místo, nebo můžu najít právě místo, kde je jemný bahínko, což je taky někdy dobrý. A prostě ta vyvážka je dobrá věc a tady třeba je hloubka 6 metrů, tak si ani nemyslím, že ty kapry tolik vyplaším. A myslím si, že mi právě ta vyvážka pomohla k řadě pěkných kaprů. Co se týče sestavy na tu vyvážku, tak mnohdy je jiná než na samotné nahazování, protože při nahazování potřebujeme to mít trošku jemnější a ne takový humpolácký. Tady používám vždycky metr fluorokarbonu průměru 60, nakonec dám pěkně takovou 10-gramovou toropilku nebo kulatý olůvko, aby ta celá sestava ležela na dně. Jako šokový přednávazec používám blástra 30 liber, čirej, já tu čirou barvu mám rád, prostě se mně to líbí. A toho blástra tam dávám třeba 25-30 metrů, taky podle toho, kolik je hloubky. Ale čím víc hloubky, tím ho tam dám víc, abych vždycky měl jistotu, že v jakýkoliv hloubce kolem toho mýho loviště, když bych náhodou uváznul na dně s kaprem, tak abych měl na vyjáku nebo aspoň na dosah ten šukáč. Co se týče vlasce, tak používám TFG Nantec průměru 38, taky čirej. A je to takový ideální vlasec na vyvážku, není ani tvrdý, ani měkký, prostě tak, jak mě to vyhovuje. Je to výborný kompromis právě s tou tvrdostí a měkkostí. Je super a už pár let ho používám. Když náhodou vyvážím na víc jak třeba 250-300 metrů, tak to používám šňůru. Šňůru teďka mám Maximus průměr 30. A co se týče šukáče, používám buď to Snagger nebo taky ten Blaster a dávám tam minimálně 50 metrů, protože na tu šňůru je potřeba mít trošku péro na tom konci, aby ten odpor toho kapra nešel přímo do té tvrdé šňůry, protože by se mohl líp vyříznout. Takže když potřebuji vážet dál, tak akorát přehodím cívky a šoupnu tam tu šňůru a je to podstatně lepší, ta identifikace toho záběru je taky lepší. A mnohokrát se mě stalo, že na vlasec tam ten kapr visel prostě delší dobu a ten záběr jsem poznal až za dobu, kdy už třeba potom visel někde ve vázce. Jdu to tam zase odvíst, záběru tady není moc, ale čas od času nějaký přijde a tak doufám, že ještě něco vytáhnem. Pěkně se nám změnilo počasí. Celý den byly bouřky, foukalo trošku, velký lijáky, ale záběr žádný nebyl. Tu tam jedu teďka šoupnout, dám to kusu od toho místa, kde jsem krmil, tak 25 metrů, bokem trochu. A uvidím, budem doufat a snad nějaký přijde. Poslední noc nad ránem, přišel poslední záběr i a je to opět krásný lisec, 18 kg. Vzal na bojlí s GLM Squid, na malý háček Maximus, velikost 6. To je krásný souboj, zase přes 50 minut jsem ho tahal, 500 metrů od břehu jsem ho vytáhl. To je nádhera. Opravdu jsou strašně bojovný a tohle je nádherná zdravá ryba, široká. A věřím, že na jaře je tu ikrnačka vytřená, že může mít i kolem 20 kg. Tak čau kámo, díka, krásnej souboj. Jo, super.